Portugalsko je další zemí, která nabízí 0% daň z kapitálových zisků bitcoinu, držených déle než rok. Omlí říká, že bitcoin v příštích 18 dnech stále získá $180,000. Tak to melí, ty se mi líbíš víc a víc, kamaráde. Sailor přidal další oranžovou tečku na ten jeho superový graf. A víte, co to znamená? No, každá tečka je, že nakoupil bitcoin. Tady vidíme největší Etherovou rotaci za posledních 8 let. Je to docela připodobněné tady tomu pohybu, že tohle to je tady ten pohyb, tady ten padací klín, máme tady ten padací klín a pak vidíme, co to udělalo v roce 2017, takže je možné, že by to mohlo udělat znova, protože historie se přece rýmuje. Většina lidí právě už zanevřela na Ethereum a to je právě vždycky ten nejlepší čas, kdy to vystřelí. Portugalsko je další zemí, která nabízí 0% daň z kapitálových zisků bitcoinu, držených déle než rok. U nás je to, myslím, že když to držíte víc jak 3 roky, tak jste osvobozený od daní. Výtečně. Rok je krásný, jako, takže Portugalsko je krásná země, takže přestěhovat se tam by bylo fakt jako docela dobrý nápad už.